novinách. Padají urážky, rezidenti si šéfové dostávají. Že to nevychází. Jak to bude vycházet? Ty taky půjdeš na seminář? Nebudeš zaseparovat, víš? Já nebudu, jestli chceš. Já ty távy sešky. Ahoj. Dostala zprávu, moje zprávy. Jdu si se mnou. Alex drží místo jistě. Ne. Hotovo, já už si dávám. Užívám si život. Miluju scénář. No, dobrý. Já už si natočila film, tak už je to dobrý.